Řídil na mol opilý, jízdu nezvládl. 36-letý řidič projížděl městem Zábřeh, kde sjel z rovné silnice a jeho jízdu nezastavilo ani oplocení, odpadkový koš a dřevěná lávka. Zastavil ho až náraz do rozvaděče u domu. Autem skončil převrácený na bok. Muž musel být se zraněním převezen do fakultní nemocnice v Olomouci. Předtím ovšem policistům do přístroje nadýchal téměř 3 promile. Hmotná škoda je předběžně vyčíslena na téměř 500 000 korun.